A dostali jsme teďka milion lidí od no. Dejte boty dopředu, dejte boty dopředu. A pojďte na mě, půjdeme engage. Bacha, oni jdou, engage overdovo. A pojďte se pro nich, pojďte se pro nich, pojďte se pro nich nahoru, pojďte se pro nich nahoru, pojďte se pro nich nahoru. Potřeba, abyste se dostali ke mně nahoru. A půjdeme engage. Pojďte ještě ke mně, pojďte ještě ke mně. A půjdeme engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě, na mě, na mě. A pojďte DPS, musíte se vytáhnout dopředu, musíme se vytáhnout teďka do nich, lidi, nesmíte se nechat odhodit, musíte používat nighty a pořád stepovat do nich, pořád stepovat do nich. Musíme se vytáhnout víc do nich, tahej nás tady přes čouky, za chvíli budu mít další engage. Dali engage na mě, dali engage na mě. Jo, pojďte se vytáhnout, pojďte se vytáhnout, pojďte se vytáhnout, pojďte se vytáhnout. A půjdem, hele, půjdem engage na mě. 3, 2, 1, teď na mě, jenom na to defanka, jenom na to defanka, ne, skočil do píči, musíme se dostat víc do nich, musíme se dostat víc do nich. Já budu mít za chvíli další engage, jo? Budu mít za chvíli další engage, hrozně se necháme tahat. Pojďte se vytáhnout víc do nich, lidi, pojďte se vytáhnout víc. Bacha, půjdou, dívaj se, engage na west. A pojďte stepnout do nich, pojďte stepnout do nich. Až do jejich backlinky. Ale půjdeme engage, vypeska na mě, 3, 2, 1, teď, na mě. A tlačte se furt do nich, lidi. Musíte správně použít cooldowny, nesmíme se takhle nechat kajtit. Musíte dobře správně použít cooldowny přes ty deftanky, nesmíme se takhle nechat kajtit. No, stop. Bacha, půjdou další engage na front teďka, jo? Půjdou další engage na front. Buy ready, do. Ne, to byla naše bomb squada, sorry. Třeba byste se dostali víc do jejich backlinky, potřeba byste se dostali víc do jejich backlinky. Šli, myslím. Půjdou engage na mě, 3, 2, 1, teď, na mě. Jenom na ty tanky. Tady toho týpka, až mu skončí kostka, tak ho dotlačíme. Pojďte se vytáhnout dopředu. Poukujte ty lidi mezi náma. A kdyby vy deftanci se dostanete low, tak si musíte jí projreset. Jo. Nebuďte zbytečně na low HPčkách. Vytáhněte se do nich, musíme se dostat do jejich backlinky. Bacha, půjdu za chvíli. Jdou na front. Pojďte heal na front a pojďte na mě, dáme na mě engage 3, 2, 1, teď, na mě. Pojďte lidi, je to huge! Nice, pojďte. Finishem to, so broken. Pojďte je tlačit. Nesmíme pustit ten pressure. Finishujte ty killy. Bacha, ještě možná můžu zkusit jeden engage, jo, ještě nějaký DPS mají. Budu to stahovat tady toho kopce? Ne. A už finishujte, oni už budou ranit. Píšou GG a jdou na se a Forter mám na Eastu dvě bedroky. Ahoj, nebyl domluvený fight, zapte, nebyl to domluvený fight.